Děti, dnes se budeme věnovat prohlídce úlu. Jejda, vypadá to, že nikdo nepoužil včelařské ochranné pomůcky. Měníme tedy plán a dnešním tématem bude zdravověda. Protože včelařina není jen teorie, ale taky praxe a ta sebou přináší riziko úrazů. Včelí bodnutí nebývá pro ostřílené včelaře problém, ale pro dítě být může. Žihadlo ihned po vpichu samo pulzuje a zasouvá se hlouběji do pokožky. Včasným podebráním a vyškrábnutím zabráníme dalšímu proudění jedu do těla. Postižené místo schladíme a použijeme sklidňující gel. U alergiků se ovšem může objevit anafylaktický šok. Postižený hůře dýchá, sípe a může se objevit i vyrážka společně s otokem. V takovém případě neprodleně voláme lékařskou pomoc. Dítě uvedeme do stabilizované polohy v klidném a tichém prostředí. Dále bychom měli postupovat dle pokynů lékařské služby. Dobrý den, tady Pavel Dostalík, mám tu dítě pobodané včelou, má pravděpodobně anafylaktický šok. Děti a pády jsou nerozlučná dvojka. Proto bychom měli být dobře vybaveni na ošetřování odřenin. Ránu opláchneme vodou, vydezinfikujeme a následně ovážeme sterilní gázou nebo zalepíme náplastí. Při manipulaci s dýmákem musíme být opatrní, zvlášť když jsou kolem děti. Co se stalo? I tak se ale může stát, že se někdo v kroužku spálí. Lehkou popáleninu schladíme a aplikujeme gel na popáleniny. S větší popáleninou, na které se tvoří puchýře, musíme ale dojet na pohotovost. Už jste viděli ten díl, ve kterém jsme stloukali rámky? Pokud ano, tak určitě víte, co se může stát, když mladý včelař pracuje s kladivem. Ránu opláchneme a nezapomeneme vydezinfikovat. Ale to vy už určitě víte. Tak na viděnou v příštím díle.